V základní škole generála Klapálka se v sobotu 25. ledna uskutečnilo mistrovské utkání kadetek ve volejbale, ve kterém Kaučuk Kralupy na prvním místě v tabulce hostil Písek z druhého místa. Kralupská děvčata vyhrála 2x3-1 a upevnila svoji pozici v čele tabulky. Podle trenéra Kysely bylo vidět, že Kralupy nepodali 100% výkon, ale na Písek to stačilo.